Takže čau, já si dělám u mého nového Let's Play na Minecraft. A teďka pro změnu, když už jsme skončili Better Dungeon a Minecraft už dlouho nebyl, tak jsem se rozhodl, že natočíme ještě předverzi 12v38b. I když se to může lagovat, může to být i neopravený, nějaký ty bugy tam budou, ale až bude oficiální verze, tak bychom to se přehodili na tu novou verzi a hrál bychom to normálně jako tohle, takže nebyl by v ničem problém. A já myslím, že se můžeme vrhnout do toho. Tady mám světy ještě z 1, 2, 3, což jsou takový ty moje prostě tak. Když už tady, tak je to recreate, tak to už nevím, co to je, ale to nevadí. Nějak jsem neskoumat, co je v té nové verzi. Budeme to od prvního jakoby rozehraní budeme hrát jako vždycky, prostě normální Minecraft, a do příštího dílu bych si to nějak nastudoval. Nějaký ty jakoby tutoriály, se dá říct, mám představení ty nové verze, mám ty přípravní pre-release dělal gamer, na který jsem teda koukal a nevím, no. Tak zkusíme, co tam dáme. Tak třeba nůžkový svět. Dám survival, já si tam nějaký ty bonus, ne, ty ne, dám si bonus čestky, to ne. Dáme si tam třeba 1, 2, 3. Hop. Třeba. Dáme create new world. Takže to pustíme a se na to docela těším. Je to ta nejnovější pre-release verze, myslím. A tenhle ten jakoby pořád, nebo pořád. Prostě tahle ta série by mohla vycházet jakoby pravidelně, třeba tak dvakrát, třikrát do týdně, pleto. No nice, ty vole. Trošku lagy. Jaj, to jsou i ty nový zvuky toho Minecraftu. Já se to bojím. Otevřem. O, hned na začátek takové to úplně úžasné věci. Takže rozhodně si tady bereme čestku. Úplně jiný zvuk, ne? Slyšíte to? Lagy. Ještě sníte. Počkejte. Takže jsem zpět, jelikož jsem největší troll, tak jsem si to musel dát na tini. Ne, je to tím, že já něco instaluju a tím jsem nějak začal hrát i z toho Minecraft, takže mě omluvte. Příští jakoby díl už to bude normální, už to bude v lepší kvalitě, bude to normálně na normál, jako to hraju vždycky. Takže to omluvte a můžeme pokračovat. Jelikož jsem se docela divil těm novým zvukům, jestli doufám slyšíte něco. Já to nemám tak vždycky moc nahlas, protože mi to přeje úplně zbytečný, ale jak slyšíte, když rozbím třeba sníh, tak to tak je takový divný. Teď jsem si nedávno stáhnu takový editor na Minecraft světy. Není to jako normální ten editor, jako je MC editor, ale to je nějaký. Jak se to jmenuje? Nebo si říká ne, jak se to jmenuje. Painter, něco, World Painter, nějak tak. Takže tak nějak se to jmenuje. Já jdu rovnou. Ani nemám minimapku, že nemůžu se můžu porozlídnout, jako jak je to tady. Nějak velký, no jestli je to, já slyším prase. Už to nějak utíká. A zabiju, protože se zlaguje. Další prase, no jošmar. Já zabiju tím krumpáčem, to bude nice. Hej, to masa úplně taky má jinou texturu. To se vám taky ukážu. O, to zabiju. Ještě jedno. Nic. Tady má takovou jinou texturu, takže taky docela dobrý. Hej, já jsem měl párka kopnu, už mám tak málo toho. Tak to je zajímavý. Ach jo, proč jsem si zase vybral nějaký takový židovský sít, tyvo.
Jeden, dva, tři hopsy nedávejte, jako, vám to jest. No a když tak ten Tropicraft, ten bych s ním asi možná taky skončil. Jakož jste hodně dislajkovali a nějak vás to nebavilo, ale prostě nevím. Asi si myslíte, že kopíruju do Menta. Ale to je jedno. A dneska ještě jsem vám chtěl poděkovat za těch neuvěřitelných 1000 odběratelů, už jsme dosáhli takového krásného čísla. Nevím, no, prostě. Jož. Nechci jako vždycky říct, já, že jsem to nečekal. Poměrně už od těch 800 odběratelů jsem to tak trochu čekal, protože jak to stoupalo nahoru, tak jsem jako, ježišmarja, tak potenciálně věděl, že by to mohlo přijít, takže je to tu, ale stejně nikdo nekouká, jedině kouká na příběh kamarádů, už jsem to zmiňoval asi 1500krát a myslím, že to nemá cenu to dá opakovat. Se omlouvám za občasné lagy, prostě jak to stahuju, tak sakra, tak se to občas laguje. Instaluju a stahuju prostě všechno zároveň. Ještě ten zvuk, ten je židovský. A je skeleton někde. Skeletro. Op. Ani nevím kolik hodin, teda jako na Minecraftu. Huhlí. Tak bych se možná mohl uprdelit. Nice. Tak. O, štěrku úplně takový zvuk. Mně takový úplně, takový tajemnej. Jo, když už mám tu čestku, tak si jsem... tak nic. Já jenom hrám Minecraft, jsem to zapomněl. Tak tam šoupnem. To dřevo ne, to z toho si dělám. Hned... Crafting. Tak. Všechno to přeměníme. To si nemá cenu nějak. Dáme si ho sem. Uděláme si hned čurumpáč na čudlík. Sady tam menší výpadek, tady si nakopeme pár cobblestoneů. Hned si vykopeme to železo teda. A vrhneme si do kraftíčku. Možná si tam i kopu? Ještě očkej, tady si uděláme. Aspoň ať máme ještě na pec, až budeme vypalovat to železo. Jako budeme ještě víc trochu to. Možná toho tady teda málo vidíte, za to se omlouvám. Ale s tím fakt nic dělat nemůžu. Mně přijde, že mám sníh na nohách. To je jedno. Takže dáme tam cobblestoneový. Vykopu, dáme si teda meč, když už nám zbyl ten jeden ten. Tady si vykopem ještě pár teda toho cobblestoneu. Mám si to bude zalagovaný ten zalagovaný díl. Takhle, no dobrý. Prostě to vykopem. Tak. Já přeji všechno zní jako když chodím po sněhu, a ne. To je divný. Jako by to všechno bylo zbavlné, ty vole. Jako slyším, jak chodí. O, jo, tohle bylo. Takže jsem získal nový jakoby level. Většinou to bývalo v Jokboxu. Pokud jste někdy hráli nebo viděli u nějakého let's playera, tak to bylo v Jokboxu. A jako občas se léknu, až toho. Ach. A další, už mám druhé, hustý, no dobrý, mám. Dělali jsme to, krásně na tiny to hrajem, to je fakt pecka. Všechno to zní nějak, když kopu bavlnu, nebo prostě vlnu, nebo prostě ne, a prostě jsou takový zdrobně, ale úplně hrozně. Takže hodím to hned vypéct. Či tak to bude stačit, hned z toho si udělám torče. A zbylo mi 40, zbylo mi takhle. Zbylo mi 48, zbylo mi 5 to uhlí.
To stačí zatím, něco na vypečení a po příště potom najdeme jeho víc. Rozhodně bych si chtěl udělat dům třeba na. Někde třeba u pouště, aby se měli všeho do, jako... Osvítíme to tady. Aby se měli všeho jako hodně. A nemusel nikam moc chodit, protože třeba písek to mě hodí na okna. Když to bude někde třeba u vody, tak to nebude k zahození. Protože třeba... Když budeme dělat farmy, tak se voda bude hodit hodně a chodí třeba někde, kde jsme něčem zamrzlým, jako jsme třeba teďka, hej, další hran. Když jsme něčem zamrzlým, tak jako a najít tam vodu, tak budeme nejdřív rozkutat led a to je, nevím, přijde mi to hodně obtížný, ne, nepřijde, ale, sakra, ale moc složitý, tak zbytečný. Takže teď se zjížíme prokoupat někam do jeskyně. A štěrk. A no, třeba tím krumpáčem dřevím si už. Budu potřeba nebudu. No. Myslím, že spadne znovu. Ne. Teď ten zvuk té torči zní nějak, to bude divný. No nevadí. Bum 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 bum. Chvíli dochází jídlo, hardcore nehrajem, takže nic. No. Nevím, co bych vám tady měl říct, jako. Kopem. Nekopem. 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 Kopem, kopem, kopem. Kolik jsme myšce? Třicet. No to je jedno. 37 je dobrý. No, když už koupat jiná, nevím, jsem koupat jiný dřevěny. Asi do příští verze, teda do příští. Už to asi bude mít vypálený do příštího dílu. Už to bude mít vypálený. Jen to stěknout. Asi bych řekl, že jo. Já už to zabijí. Jo. Jo, to jídlo jsem si chtěl vypít. Když jsem měl už tolik. Všichni se skláme do čestky a až v příštím díle si to všechno vezmem. V konci dílu se najíme teda aspoň. Bá zajímavé to maso. Tak. A já ne, já se s vámi loučím. Díky za sledování toho videa, rozhodně mi dej a mám dej na do SMS box odběr. Doufám, že budete mě podporovat dál jakoby, v odběrech a ve sdílení a v lajkách, že jo? Lajky jsou důležitý. A já se vám teda loučím už asi po třetí a si zatím čau.